S neobnovitelnými zdroji se to má tak, že jejich spotřeba je prostě rychlejší než jejich vznik v přírodě. Naučili jsme se je těžit, získávat a z čistě technického hlediska jsme to poměrně ovládli. A protože jsou to velmi koncentrované zdroje, obsahují opravdu velké množství energie. Aby také ne, když vznikaly stovky milionů let. S tím, jak roste spotřeba energií, narůstá i jejich těžba a s ní též zátěž pro životní prostředí, pro klima. Zdrojů potřebujeme více a tím zkracujeme též dobu jejich úplného vytěžení. Ta se zatím odhaduje na několik desetiletí a tohle je nutné brát jako fakt. Jakmile jednou uhlí, zemní plyn, ropu a uran vytěžíme a spotřebujeme, z hlediska lidské civilizace je to natrvalo. Můžeme si stále pohrávat s jejich efektivnějším využíváním, přepracováváním vyhořelého paliva a podobně, ale na zásobách zdrojů to nic nemění. Neobnovitelné zdroje, jejich těžba a především jejich využívání též velmi těsně souvisí se změnami klimatu. I zde můžeme zkoušet experimentovat s různými statistikami o tom, co za klimatické změny může a nemůže. Otázkou ovšem zůstává, jestli odmítnutím souvislostí chceme opravdu v nějakou chvíli zjistit, že už jsme daleko za posledním možným bodem obratu. Neobnovitelné zdroje byly velkým motorem průmyslové revoluce a nárůstu životní úrovně a v této souvislosti země třetího světa zcela oprávněně argumentují, že si takovou příležitost též nechtějí nechat ujít a že sami nebyli hlavním motorem globální klimatické změny. Neobnovitelné zdroje se tak dostávají k limitům svého množství, svých dopadů na globální klima a též k limitům společenské a světové stability. V jakém časovém horizontu byste měli uvažovat o neobnovitelných zdrojích? Řekněme, že se bavíme o milionech let. Černé uhlí se začalo tvořit během prvohor, mladší hnědé uhlí na začátku druhohor. Strojem času je to tedy 250 milionů let. Obnovitelný zdroj se z uhlí stane, pokud celý proces zrychlíme milionkrát až 10 milionkrát. Zajímavé myšlenkové cvičení, zajímavý výzkumný projekt, ale buďme realisté. Tudy určitě cesta nepovede. Běžně dostupným neobnovitelným zdrojem na našem území je uhlí. Původním plánem bylo ukončit jeho těžbu do roku 2033, ale v souvislosti s válečným konfliktem na Ukrajině se pravděpodobně termín změní. Dalším dostupným neobnovitelným zdrojem, který se získával na našem území, je uran. Jeho těžba byla ukončena, ale stále ještě existuje možnost, že by byla obnovena. Existuje plán na vyhlášení chráněného ložiskovému území Stráž pod Ralskem, přezkoumávají se zásoby uranu v hornině v lokalitě Rožná a zvažuje se rozšíření chráněného ložiskového území v Brzkově. Takové plány samozřejmě automaticky neznamenají těžbu, pouze její možnost. Problematický je také dopad na životní prostředí, těžba pomocí kyseliny sírové není rozhodně ten nejšetrnější způsob dobývání zdrojů. Vytěžený uran ale do jaderné elektrárny nenasypeme, je nutné ho zpracovat a zde bychom byli odkázáni na zahraniční zpracovatele. Nikoho takového v České republice nemáme. Zemní plyn a ropa jsou na našem území získávány jen ve velmi malém množství, zde jsme zcela závislí na jejich dovozu se všemi politickými a ekonomickými důsledky. Na našem území přece jen drobná ložiska zemního plynu najdeme na severní a jižní Moravě. Probíhá zde těžba, která pokryje necelá 2% naší spotřeby a moravské zásoby se odhadují na přibližně 20 let. Morava je také zdrojem ropy, ale její těžba se na domácí spotřebě podílí opravdu maličko. Přechod z využívání neobnovitelných zdrojů na zdroje obnovitelné není záležitostí na měsíce či roky.
S energiemi jsme natolik propojeni, že změna, která musí nastat, je globální, technologická, ekonomická, politická, společenská. V Česku se odhaduje na 10 až 15 let. Vliv silných ekonomických a politických hráčů je tak výrazný, že proces v podstatě nelze urychlit. Ukazuje se, že v okamžiku, kdy rozhodujícím faktorem začne být ekonomika, zájem o obnovitelné zdroje narůstá geometrickou řadou a s ním též nabídka. Levnější zdroj, nezávislost a stabilní dodávky začínají dávat smysl větší skupině lidí, objevují se nové obchodní příležitosti. V tomto smyslu poskytují krize důležité informace a kromě zranitelných míst odhalují též nové příležitosti. Změny jsou nevyhnutelné, ale jak historie ukazuje, monopolní trhy se nikdy nevzdávají lacino a na své kritiky útočí velmi propracovanou, byť málo kdy zcela objektivní argumentací. Kritické myšlení je tedy naprosto zásadní přísadou při chápání současných změn v energetice. Německo přišlo s ambiciózním plánem. Každý ambiciózní plán má spoustu pochybovačů a rozumbradů. Ovlivňují ho současné krize, především ta na Ukrajině. Časový horizont se promění a možná i některé další prvky. Jedno je však nepochybné. Neobnovitelné zdroje opravdu neobnovíme a energetickým přerodem projít musíme. Německo ukazuje jednu z cest a čím více zemí se na ní vydá, tím více zkušeností budeme sbírat. Pokud ale strčíme hlavu do písku, pravděpodobně si až pozdě všimneme, že nás tudí záda. A rozhodně zde neplatí, že nejlepší plán je nemít žádný plán.